Ibiza na maximum. Ibiza na maximum. Nekonečná party s Evropou 2. Hele, je to honba za pokladem, ne, je to honba za Atlantisem, to je taková zalitá část pobřeží, těžil se tam 16. století kámen a oni udělali takový vlastně bazén tím, jak to těžili a vlastně ty bazény jsou na pobřeží a jak tam jde moře, tak vlastně jsou zalitý, jsou to přírodní bazény, ale je to daleko a je to náročný, ale to se tam dostaneme. A šup nahoru, hus, hus, hus. To je náš táta tady, náš otec Jindřich, který nám celý den dává užitečné rady, jak přežít v poušti. To je indiánská babička style. Na cesty, až tamhle takhle nahoru. To je strašná dlouhá biblická cesta. Poutníci byli vysílení, z posledních sil se hrabali nahoru. To je jedno. Já myslím, že už jsem našel sám sebe a teď chci najít jenom ten turistický cíl Atlantis. Kilometr 65. Čekal jsem, že to bude lehčí. Tím říkal, nepojď sem přípravu. Chtěl to mít koupovat, prosím tě. Nepojď sem přípravu, ale já jsem jenom prostě běhal maratony a jenom jsem posiloval 4 roky na to, ale je to málo. Čekal jsem, že to bude lehčí. Teď se snažím rozklíčovat, jako kudy musíme jít dolů. Máme ten S vedra, je nejmagnetičtější místo na Ibize, člověče. Hej, tak to je ta pláž asi, to je fakt ten cave, člověče. To je ono, to bude ono, no jasně. Já jsem teď koukal na fotky, z jakého úhlu to jakoby bylo vyfocený, ta fotka. Tak cestou zpátky do auta, si dáme cave. Nějak jsme ho minuli, to paradoxně. Do Atlantis jsme bohužel nedobili. Ale fotil si to, viď? Ano. Tak vyfocený ho máme, ale je to moc daleko. No, my jsme hlavně teda jako vůči holkám, jsme se ohledu úplně. My jsme to dobře dali, že jo. Ať Petře. Je to? Věříme si. Zapeklitá cesta, kde se dokonce musí skoro i slaňovat. Příště. Takže příští den, příští. Zítra, rovnou zítra to uděláme. Ne, počkej, musíme říct, že to uděláme příští rok. To znamená, že ve stejný sestavě tady sejdeme přesně znovu. A řekneme zase, ale nevidíme to dobře. Ty bláho, vypízácká ta vesnice. Máme nástroje. Je to nádherný. Ibiza na maximum. Ibiza na maximum. Nekonečná party s Evropou 2.